Petr 68. Nevíš, co dělat v sobotu 12. března? Přijď se podívat na nejlepší florbal v celém vesmíru. Dá si k tomu vychlazený pivko. A ty nejlepší parky na světě. Den jde totiž uvidíš, jak si to rozdá rozjetá ústecká mašinka. S libereckým panterem. TBC, strky frky, rozumíš? Let's get ready!